mía, matka mía, sia. Tak vítejte v pekle, show právě začíná. Matka, bíla, matka mía, sia. Uvědá, máme kapitána týmu Vladimíra Škodu. Vláďo, ptát se na cenu tohohle vítězství je asi zbytečné. Jak se rodilo? Jak si ten zápas viděl? Tak určitě, jak každý viděl, tak trvalo nám docela dlouho, řekl bych asi tak půlku zápasu, my jsme se vůbec do toho zápasu nějakým stylem naším, co chceme hrát, dostali a musím říct, že oni hráli takový jednoduchý styl, který nám asi jakoby moc nesedí, oni vyhazovali všechno a padli jim tam dva takový jako docela šťastný góly a trošku nás to dostalo pod deku, ale já si myslím, že jsme ukázali sílu týmu a mančaftu a dokázali jsme se vrátit do zápasu a začali jsme hrát náš styl a trošku víc jsme začali bruslit a hned si myslím, že začali mít problémy a vlastně od půlky zápasu bych řekl, že jsme vůbec ničemu nepustili a podařilo se nám to otočit do vítězního konce, takže to vítězství nerodilo se lehce, ale super 3 body. Co hlavně se změnilo v té druhé polovině zápasu, kdy jste převzali totální otěže za utrání a... Nastal tam zlom, začali jsme prostě víc bruslit, začali jsme víc napadat a vlastně Havičku Brod začal mít potíže s rozehrávkou a my jsme jim zachytávali puky hned v jejich třetině a vlastně všechno jsme otáčeli a začali jsme to všechno spát do brány a pak z toho vznikly takové situace, že jo, gólový a hned se nám hrálo líp samozřejmě, byli pod tlakem a už nedokázali vůbec na to reagovat. Jak vám bylo v závěru, když rozhodčí vyloučil Lukáše Kříže a šli jste do oslabení? Tak to se stává, jo, na to člověk musí být připravený, nebo manžel na to musí být připravený. Myslím si, že těch faulů jako v tom utkání nebylo moc, nebo těch vyloučení a že to bylo v závěru zápasu. Já myslím, že jsme to zvládli tak, jak se to má zvládnout, docela v pohodě. Povyhazovali jsme to, nepustili jsme skoro k ničemu, takže klobouk dolů před tím, jak jsme to zvládli. Teď vás čeká nejdelší cesta v soutěži do Chebu. Víte, co od toho zápasu lze očekávat? Tak už jsme si tadyhle tu cestu zkusili, myslím, loni, takže si myslím, že víme, jako, jak asi to tam vypadá. Mají tam pěkný stadion, což je plus a já myslím, že se na to dokážeme připravit. Zítra si dáme volno, v pátek potrénujeme a připravíme se na ten sobotní zápas a pojedeme si tam určitě zase pro 3 body. Děkujeme a hodně štěstí. Díky.